Dámy a pánové, Rokomera Praha, Proces, Franz Kafka a Viktor Nick jako Josefka. Děkujeme moc. Představíme i další přikující. Svenčka Montáková a písáčka Pavla Ferez. Lukáš Písadý to všechno dál. Vyšetřující soudce, strýc, kaplan, naše malá modelka Jiřina, Jirka Tariga. Slečna Mírsnerová, Žánty. Návladní Hasterer a Vilém jako Petr Opava jako hlídač Vilém a návladní Hasterer. Hledy Daniela Langrová. Advokát Kudík, ředitel banky, kněz, nezúčastná Jirka Časerová. A další čest první Matějkou. Továrník a další čest první Salvi Salvator. Mrskač Karel Kroupa. Členové vězeňské pantoviny, soudcové a různé další role, Irina Andrejeva, Zuzana Novalová, Adelka Trejmalová, Lucka Zavadilová, Eva Petrášková, Jana Eichlerová, Lukáš Šimon a další. A náš kouzelník, Honza Vajdič! Kapela Dirigent a závesy Milan Stajkoval. Vytáři Honza Beš, Martin Holandr. Baskytara Richard Schoenfer. A bicí Richard Schoenfer junior. Inspicient Hugo Schleier. Ředitelka marketingu Vlaďka Křemenová, jevištní mistr Jana Eichlerová, asistent choreografky Matěj Kohout, asistent režie Eva Petrášková, umělecká maskérka Hana Šímová, zvuková režie Ondřej Martínek, světelná režie Vláďa Neubauer, grafika Míša Fischerová, scenografie Pavla Forest, výtvarní kostýmu Lucka Trojpíková, choreografie Irina Andrejeva, režie Roman Štolka, liderko Pavla Forest, hudba Milan Petrov. Tady mám zase nějakou tu květinu.